Ahoj, my jsme Field a tohle je Wombat Session. Decadence, overflowing evidence.
The ash from the
Measured in by the mouth.
stream that flows into the river on the spring that turns into the green. I'm a is drinking you. I'm a drunk 18 on the spring. That turns into the green. That turns into the river. That turns into the sea. That turns into the ocean. That turns into the rain. That turns into the river. That turns into the sea. Čau, já jsem Bára a tohle jsou kluci z Field. Čau, kluci. Ahoj. Čau. Tak představíte nám, co jsme tady teďka viděli, co to je za projekt, co je vlastně Field, jak to vůbec vzniklo. Field je Václav, Krištof a Mr. Pan, my mu říkáme. A ta kapela je součástí interdisciplinárního projektu Krajiny budoucnosti, který produkuje Tereza Svarošová Era Production. A vlastně deska, kterou jsme teďka hráli, která vyšla 31. října, tak je jedním z hlavních výstupů toho projektu, v němž ještě je dokumentární film Ivoše Bystřičana, který se jmenuje Neviditelné krajiny. A na webovkách www.futurelandscapes.cz ještě můžete slyšet archivy zvukový, o kterých se budeme bavit. Z nich jsme komponovali tu hudbu. A ještě jsou tam další materiály, které se k tomu projektu vztahují. Mhm. A jak to vzniklo vůbec jako dohromady? Protože, co jsem tak slyšela, vy jste nějakým způsobem to vytvořili pomocí nějakého field recordingu z části vlastně v Čechách, z části na Islandu. Tak jak to probíhalo? Právě vlastně to hlavní téma toho projektu je zkoumání vlivu člověka na klimatické změny a jak ho zkoumáme, ho skrze zvuk. Mm-hmm. A jelikož zkoumáme skrze zvuk, tak jsme vyrazili na dvě expedice právě v Česku a na Islandu po 8 lokacích a byly to lokace ať už průmyslový nebo přírodní. Mm-hmm. A vlastně technikou field recordingu jsme s expertama na tuhle tu techniku, se Sárou Piněro, která byla účastná té expedice v Čechách, no v Česku, a na Islandu jsme pracovali s expertem Magnusem Bergsonem. Mm-hmm. Tak vlastně tyhle dva lidé poskytli nám archiv těch zvuků, který my jsme potom vlastně právě měli ambici na tu desku zpracovat, ne tedy řekněme v nějakým jako trendu ambientní hudby, že budeme prostě dělat jako plochy z těch zvuků a nějaké dávat jako dohromady, mm-hmm. ale vlastně jsme skutečně chtěli s těma zvukama pracovat, takže že jsme je samplovali a pracovali mm-hmm. s nima a každá ta skladba mm-hmm. kterou jste slyšeli nebo která na té desce se vztahuje k jednomu místu a vlastně o tom a to místo my nějak skrze tu skladbu reflektujeme. Co se tam vlastně právě děje ve vztahu teda k té problematice těch klimatických změn. Mm-hmm.
A který z těch míst, jakoby z části teda vy jste něco nahrávali vy sami a něco jste si vzali vlastně teda od těch lidí, tak třeba to, ne, co ne, úplně všechny zvuky nahrávali tyhle dva mm-hmm, experti a my jsme je potom je zpracovávali, mm-hmm. respektive teda Krištof vlastně se ujal veškerý ty jako produkce, střihání, míchání a potom i masteringu té desky. Mm-hmm. A ty záběry, co máte vlastně na té projekci, která byla vidět, tak jsou přesně z těch míst, kde přesně se to tak, vlastně přesně nahrávali. Tak a ty jsou vlastně vytažený z toho dokumentu Neviditelný krajiny. Uh-huh, uh-huh. No a jak to máte textově? Nebo jak vlastně dáváte dohromady ten text? To píšeš ty, nebo... Ty texty jsem psal já se svojí přítelkyní Andreou a uh-huh. vlastně vycházeli jsme tematicky, ještě s náma na těch expedicích byl filozof Lukáš Likavčan, uh-huh. který vlastně ty místa nahlížel teda z nějakého filozofického jako pohledu. A na základě jeho jako zápisků a vlastně takových jako krátkých esejů právě Ivoše Bystřičana jsme tak jako vytahovali z toho různý náměty, mm-hmm. s tím, že některé ty texty jsou takový jako popisnější k té problematice a některé jsou abstraktnější. Takže vlastně mm-hmm. jsme se i v té hudbě a i v té textové části jsme se snažili jít nějakým způsobem jako co nejvíc jako do široka, s tím, že vlastně já jsem teda potom ještě hraju jako na kytaru, Krištof na jako syntiáky, viď, a tak, mm-hmm. a pan... Na zvuky. Pan na zvuky a pan vlastně přispěl nějakým jako ambientníma plochama mm-hmm. do toho. Mm-hmm. No a ty jsi mluvil o desce, která už vlastně v tu dobu, co tato session vyjde, už je dávno venku. Tak jenom, jaký jsou vlastně další plány v tomhletom projektu? Jako je to vlastně jednorázová jakoby koncepční věc, anebo v tom hodláte nějak pokračovat? Tak minimálně to začalo jako jednorázová koncepční věc, ale z mýho teda pohledu osobního, ta konstelace těch lidí, jako, který se na tom jako podíleli, který byl ještě jako tým těch lidí, který s námi jeli jako kameramani a zvukaři na tom filmu, tak je jako neuvěřitelně dobrá. Mm-hmm. A vlastně ta práce má takovou jako úžasnou jako kreativní flow, a jako já vlastně nějakým způsobem v rámci angažovanosti a nebo prostě nějaké jako tvorby bych rád v tomhle tom pokračoval a i třeba cítím, jako že z nás tří, že tam je nějaká jako dobrá konstelace, že si umím představit, že prostě to téma nějakým způsobem jako budeme posouvat a třeba tvořit jako dál, ale zatím jsme u vlastně prvního výstupu, takže uvidíme, mm-hmm. co nám přinese budoucnost. OK. And also I have one question for you. How are you enjoying this international collaboration? Like, is this your first time to working with someone else, like, from other country than Iceland? No, it's not my first time, but, like, I really enjoy it. Yeah? Yeah, it's so great to have new friends from Czech. That's great. Yeah, yeah, I've been in, like, many collaborations. But, yeah, so I was really happy when Václav invited me for this. So, yeah. Okay. And, yeah. That's great. So happy. Well, we are happy to have you here. And yeah, to je to. To je to. To je to, that's it. A děkujeme moc. A budem se my děkujeme strašně moc za pozvání a za prostor. No, my děkujeme za super session a budeme se těšit, jestli přijdete s něčím dalším. Mějte se hezky, díky.